Hezký den z mého webu. Vítám vás u dalšího z rozhovoru s našimi úspěšnými uživateli. Dnes mám to potěšení představit vám paní Veroniku Lančaričovou, která na mého webu realizuje svůj projekt Bohožena. Motem tady toho projektu je více magičnosti v životě i podnikání a co je na tom projektu unikátní a pro někoho možná i zarážející, takže dokáže spojovat duchovní tematiku a technologie. A to představení projektu a vlastně vaší činnosti už nechám na vás. Hmm. Tak krásný den, já moc děkuji za pozvání na ten rozhovor, moc jsem se těšila. A teď vlastně k objasnění toho, co dělám a proč pro někoho vlastně může být tohle propojení zvláštní. Projekt Bohožena je pro ženy. Ta hlavní náplň je, že učím ženy o tématice rituálech. To je vlastně ta část mota více magičnosti v životě, protože ráda říkám, že právě rituály a ten duchovní nebo ten spirituální přesah v životě, což vlastně hodně žen jde potom nebo pátrá potom, že v životě přece musí být něco víc, tak je to často ta prvotní otázka, která je dovede ať už ke mně nebo k rituálům. Takže tohle je ta část vlastně více magičnosti v životě. No a jak se stalo více magičnosti v podnikání? Bylo to tak, že vlastně já, když jsem začínala podnikat online, což už je mnoho let, bych musela teďka v hlavě pátrat, myslím, že víc než 5 let, netuším teďka, tak v té době přeci jenom ještě podnikání, ve smyslu online podnikání, bylo více v plenkách. Celkově jsem se setkávala s tím, že přeci jenom ještě to téma nějakých duchovních tématik, spirituality, bylo hodně bráno, lidi si klepali na hlavu a upřímně řečeno jsem měla třeba problém najít lidi ke spolupráci, u kterých bych vlastně vnímala, že mi dokážou pomoct s marketingem nebo s webem, protože to často vlastně v těch oblastech pracují muži a ta tematika jim byla hodně vzdálená. Takže vlastně ve zkratce se stalo to, že jsem se spoustu věcí chtě nechtě musela naučit sama, ať už co se týče nastavování všech možných věcí, nastavování webu, marketingových věcí a vlastně to postupně vedlo k tomu, že jsem se to za ty roky naučila velmi bravurně a díky tomu to v tuhle chvíli dokážu předávat dál a pomáhat dalším ženám, které jsou třeba na tom stejném místě, kde já jsem byla před těmi mnoha lety. To znamená, to je ta druhá část více magičnosti v podnikání, protože já ráda říkám, že právě online podnikání mi do toho mého života přineslo hodně magičnosti, protože je to způsob, já bych to nazvala i způsob života, který dovoluje takové jiné fungování, než je běžně zažité. Takže takhle ve zkratce. Jo, děkuji za představení a hnedka navážu na to, jak jste říkala o těch začátcích. Bylo tam třeba něco, co jste si myslela, že bude fungovat nějakým způsobem a pak to bylo nějak úplně jinak, myslím teďka to fungování v onlineu. A jsou tam třeba nějaké chyby, které jste udělala a bylo by dobré, kdybyste dneska měla ty zkušenosti, co máte, tak co byste si poradila třeba tomu začínajícímu online podnikateli před těmi 5 lety? Jo, to je naprosto skvělá otázka, protože já budu úplně upřímná v tom, že jak když jsem začínala, tak MioWeb už fungoval, v té době byl a rozčilovalo mě to, jak jsem pořád kolem sebe slyšela MioWeb a já jsem si říkala, ne, to prostě nepotřebuju, já jsem byla hodně tvrdohlava na začátku a měla jsem pořád tendenci nějak to obejít, mít to jinak, nechat si postavit web podle sebe. A pak se vlastně a taky se mi to zdálo vlastně na začátku dráhé, dneska se tomu směju, protože samozřejmě už jsem jinde i v tom uvažování, co se týče čísel. Takže vlastně všechno, co jsem řešila s mým programátorem, takže jsem vždycky bylo nějaké zadání na něj a často jsem od něj dostala, no ale to je problém, to prostě nejde, ježišmarja, to bude dlouho trvat. A takhle to bylo na spoustu věcí, třeba takové jako banální věci, jako přidat tlačítko, propojit nějaký kontaktní formulář nebo propojení s e-mailingovým systémem, až jsem si jednoho dne řekla, no tak to teda dost. A jako kdyby z takové té, nechci říkat úplně odpůrkyně, možná jsem to spíš jako popírala ten MioWeb, se velmi rychle stala nadšená uživatelka, protože najednou přesně z těch vět, které jsem pořád slyšela, to nejde, bude to trvat dlouho,
tak najednou pro mě to bylo fakt takový malý zázrak v tom, jak rychle najednou jsem viděla, že ty věci se dokážou nastavit, jak to může fungovat, jak to vůbec není žádný problém, jak se to dá krásně vlastně propojit. A měla jsem fakt tendenci se do mého webu úplně ponořit, přečetla jsem celou nápovědu, všechno, co bylo, tak jsem prostě chtěla vědět a znát, a abych vlastně v té tvorbě toho webu mohla být vlastně ponořena co nejvíc, což já si i teďka zpětně vybavuju, že jsem milovala tvorbu toho svého webu, pořád jsem měla tendenci to šperkovat a ladit, protože pro mě to byla určitá forma meditace, vždycky se ponořit a tvořit ten web, takže jsem vlastně moc ráda, že dneska můžu tvořit i pro někoho jiného, než jen pro sebe a vlastně si dopřávat tady tuhle určitou pro mě možná formu meditace. Takže tohle to vlastně bylo na začátku, jak se to u mě vlastně ten můj vztah k mého webu proměnil. A když srovnáte třeba ten váš první web nebo ty první pokusy, třeba úplně na tom začátku, co jste třeba si od webu slibovala, co jste využívala a tak, jak to máte dneska, tak co třeba využíváte dneska oproti tomu, co jste na začátku se ani nedokázala představit, že to je možný v onlineu používat? Jo, tak to jsou fakt jako nebe a dudy vlastně v tom, co jsem tehdy měla. Tehdy to bylo úplně jako jednoduchý, možná stránkový web, který nic moc neuměl. Jo. Takže dneska využívám plnou šíři toho, co vlastně Mio web umí. A já vlastně miluju tu variabilitu, protože já mám srovnání i s dalšími weby, co všechno, teď myslím s různými platformami, protože jsem v rámci jiného, nebo měla jsem takovou spolupráci, kde jsem vlastně pomáhala se stavbou funnelu, takže jsem díky tomu mohla osahat systém Kartra, Divi, Elementor a Kajabi a tady tyhle systémy. A díky tomu jsem si pro sebe pořád tak nějak vnitřně mohla srovnávat a porovnávat Mio web versus tady tyhle ostatní platformy. Já to mám samozřejmě tak, že respektuju, aby každý pracoval na tom, co mu vyhovuje. Ale pro sebe i v rámci tady této spolupráce, kdy jsme stavěli vlastně funnely na klíč pro ženy, tak to bylo pro mě zajímavé, protože jsem měla možnost srovnání i třeba nějakých technických věcí, které se úplně tak nedařily, které byly poruchovější, co ty platformy úplně přirozeně neuměly. A vlastně jsem si díky tomu opravdu mohla s klidným svědomím říct, že fakt můžu Mio web doporučit. Pokud chce někdo opravdu využívat tu širokou možnost, kterou online podnikání nabízí. To znamená, já mám ráda na Mio webu to, že si tam můžete udělat členskou sekci, která se dá zavřít, můžete tam mít nějaký malý e-shop, zároveň blog, do toho postavit si cestu zákazníka a vlastně vypracovat si fakt jako promyšlený systém. Protože já se občas setkávám s tím, že mi ženy říkají, že vnímají, že je Mio web drahý. No jasně, na začátku podnikání to tak rozhodně může být, ale když se člověk zamyslí, kam ho vlastně ten propracovaný, automatizovaný systém může dovést, tak potom ta cena je vlastně, jak to říct, více než přijatelná, protože nám pomáhá generovat jiný příjem, než jsme si schopné zajistit nějakým, já nevím, jak to teďka nazvat, nějakým fyzickým fungováním, kde jsme prostě v práci a máme prostě klasickou hodinovku. Takže záleží, s čím to srovnáváme, nebo zároveň, co od toho webu očekáváme. Já neříkám, že se funnely nedají postavit vlastně i na jiných platformách, ale třeba, co jsem vnímala já, tak některé jiné, s kterými jsem pracovala, byly více poruchovější. To znamená, pro mě je fakt Mio web takový dobrý parťák, na kterého se můžu spolehnout a vlastně hodně vnímám, že je takový i žensky friendly, že prostě je takový jednodušší, že vnímám, že když že nám vysvětlím určité základy, co s tím se dá vlastně dělat, tak jsou potom schopné si do toho snadněji vlastně hrábnout sami, nebo si případně kopírujou nějaké stránky, bloky, co jsem tam vlastně vytvořila a tím pádem je to takové pro ně celkově jednodušší. Děkuju. Hnedka navážu tady na ten konec, kdy jste říkala, nebo takhle, na celé vaše podnikání, když pracujete vlastně se ženami, říkala jste, že jste i stvořila funnely pro ženy. Je to opravdu tak, že pomáháte v tom onlineu primárně ženám? A pokud ano,
na začátku jste říkala, že máte i zkušenost s programátory, kteří třeba nemusí těm ženám tolik rozumět, tak jestli byste dokázala říct, jaký je třeba z vašeho pohledu rozdíl mezi tím přístupem ženy, která rozumí technice, oproti třeba tomu muži, když má zpracovat nějaké téma, které se týká nějakého osobního rozvoje spirituality. Jo, já rozhodně nechci, aby to vyznělo, že jsem proti mužům, nebo že ženy nemůžou spolupracovat s muži, takhle to vůbec Ne, nebylo to myšleno. jsem nemyslel, to určitě z toho nemá Jo, vyplynout, spíš ta vaše ne, já to zkušenost. právě tak vnímám, já to právě tak vnímám, že se dokážu dobře potom jako navnímat na ty ženy, třeba i na ten vizuál, jo, že prostě ten ženský vizuál je třeba, nebo nejčastěji je jiný, než třeba vizuál, který se tvoří pro muže, že jsem se to včera zamýšlela nad tím, jestli bych uměla vymyslet vizuál třeba pro nějakou strojírenskou firmu, nebo tak říkám, vlastně jsem si uvědomila, že vlastně nevím, ale pro ženy mám těch nápadů kreativních spoustu, takže je to spíš jako, že jsem zvyklá celý život pracovat, napojovat se, naciťovat se na ženy, tak mi to jde přirozeně vlastně lépe a možná vlastně i díky tomu více rozumím třeba nějakým různým obavám nebo tomu, co vlastně ženy řeší vnitřně v sobě. Často je to takové, jak to říct, možná takový trošku odpor k technologiím, k technikálím, chtějí si, nebo takhle, chtějí tyhle ty věci obejít, tak jak jsem je chtěla třeba obejít já, nebo se jim zdají vlastně hodně složité, což se třeba nedivím, protože na začátku je toho přeci jenom hodně a je to takové trošku jiné fungování, ten online svět, a navíc třeba pro ženy, které tu tématiku mají takovou podobnou, jako jsem měla já, to znamená nějakou spiritualitu, nějaké terapie, tak najednou jako z tady tohoto se přecvaknout do těch technologií, technikálí, nastavování, tak je to často velký rozpor. Ale teď si jenom uvědomuji, že jsem možná trošku jenom odbočila od té otázky. Vy jste se ptali, jak jsem to měla na začátku a říkala jsem, že pro mě bylo těžké třeba spolupracovat s nějakými muži, tak já třeba mám takový konkrétní příklad, kdy pro mě například, když jsem nechávala zadávat facebookovou reklamu, tak to bylo úplně, to se fakt nepotkalo, protože to byl tehdy klasický marketér, který nedokázal prostě rozklíčovat ty klíčové věci, na koho máme cílit, kdo je ta moje cílovka. A vlastně zase tady tohle to vedlo k tomu, že jsem se nechtě naučila tu facebookovou, instagramovou reklamu sama a dneska jsem za to ráda, jo, ale chápu, že ne každý má vlastně tady tu možnost a ne pro každého je to žádoucí a myslím si, že ne ani pro každého je to nutné, že když chce žena mít nějaký svůj fungující, funkční projekt, aby se najednou musela tady všechno učit sama, takže ta moje cesta je někde trošku jinde a je to vlastně dneska je to díky tomu, nebo takhle, díky tomu, že ta moje cesta byla taková, tak dneska jsem schopna pomáhat těm dalším ženám a rozhodně to jako kdyby nedoporučuju, že každá žena, která chce mít nějaký svůj online projekt, musí najednou rozumět všemu tady tomu, ale má právě možnost se vlastně obrátit na někoho, kdo to udělá za ní, aby ona už se mohla naplno věnovat jenom té svojí tématice, které rozumí. Jo, děkuju. Ještě mě k tomu zajímá, jak vlastně probíhá ta spolupráce. Říkala jste, že mezi klientkami máte třeba ženy, které jsou úspěšné v té své oblasti, které rozumí, ale nerozumí se s tou technikou. Tak jak třeba vy jim dokážete tu techniku přiblížit, aby to pro ně bylo stravitelné? A v čem konkrétně jim můžete pomoci? Teďka myslím, třeba vezměme si příklad, obrátí se na vás žena, která má nějaké podnikání, třeba dělá nějaké kurzy naživo, a ráda by přešla do onlineu, přijde k vám, tak jaké jsou vůbec ty první kroky, co od ní potřebujete vědět, v čem třeba ji povzbudit a jak tady to probíhá? Já to určitě na začátku vždycky dělám tak, že si dáme nějakou nezávaznou online konzultaci, abych měla možnost tu ženu vlastně poznat, věděla, kdo je ona, kdo je její cílovka, co vlastně potřebuje, co očekává. A vlastně díky tomu, že nejsem jenom, jak to říct, že nejsem jenom někdo, kdo dělá nějaké konzultace a zná tady tyhle ty věci teoreticky, protože spoustu jako je takových, kteří jsou schopni vlastně teoreticky pomoct, ale nemají třeba tu vlastní zkušenost, vlastní projekt, takže potom nejsou schopni těmto lidem říct nějaké, nevím to teďka nazvat, ne adekvátní výsledky, ale aktualizované vlastně to, co je aktuální, protože v online světě se toho hodně mění, rychle se to proměňuje, to znamená, já jsem potom těm ženám a tím, že jsem pořád v kontaktu s nějakými dalšími ženami,
všechno testujeme, zkoušíme, tak jsem potom schopna třeba říct, teď jsme vyzkoušeli, tohle aktuálně je dobré udělat takhle, tohle funguje, ale vždycky se to snažím dělat s ohledem, ne, že bych měla jednu šablonu, přes kterou bych jela, ale vždycky se to snažím, aby to bylo pro tu danou ženu na míru tak, jak to ona potřebuje. To znamená na začátku snažit se jí poznat, ona mi řekne ty svoje očekávání, nějak to skorigujeme, aby to bylo systematicky, postupně a nejčastěji začínáme vlastně tím, že přenastavujeme ten web, to znamená, buď si dáme nějaké strategické konzultace, abychom se zaměřili na ty jednotlivé kroky, které ona třeba může udělat v rámci toho svého podnikání, jak nad tím přemýšlet, co má dělat, anebo se potom rovnou vrhneme do toho, že zjistí, což je časté, že chce vlastně proměnit ten svůj web tak aby odpovídal, protože třeba upřímně, co já vidím hodně, tak hodně uživatelek mého webu zdaleka nevyužívá ten plný potenciál toho, jak ty webovky pro ně můžou vlastně sloužit, jak můžou vypadat a jak můžou sloužit. Takže já potom velmi ráda pomáhám celé tady tohle přenastavit, tak, aby to bylo nejenom funkční, ale i vizuálně pěkné. No a pak jdeme krok za krokem, tak jak ta žena to potřebuje, ať už vlastně třeba nějaké změny v členské sekci nebo vůbec texty, jak to pojmout. Mám tu takový vlastně široký balíček, což se třeba i ženy často chválí, že jsou rády, že nemusí mít najednou spoustu dalších lidí, ale jedné paní jsem vlastně dělala ten web třeba tak, že jsem jí i pomáhala psát texty, což úplně neříkám veřejně, protože to bych se z toho zbláznila, kdybych měla psát všechny texty na všechny weby, ale jenom, že je tam vlastně možnost, že můžu vlastně pomoct i s tady tímto. Takže je to takový široký balíček vlastně toho, co ty ženy můžou dostat. Pak mě taky napadá, že třeba do jiného online kurzu, co bylo ve spolupráci s někým jiným, jsem dělala návody právě na MioWeb, jak ty stránky můžou být poskládané, co by tam mohlo být, co tam stačí, co máme vyzkoušené, co se osvědčilo, když třeba je to stránka, která vlastně, když se z reklamy proklikne na tu stránku, co by tam mělo být, co už je zbytečné, jo, protože taky se setkávám s tím, že někdy ty webové stránky jsou zbytečně dlouhé a v dnešní době potřebujeme myslet na to, že většina uživatelů se dívá z mobilního telefonu, takže je dobré to zohlednit, aby na tom webu bylo všechno potřebné, ale nic navíc. Takže takové zkratce. Dobře, děkuju. Ještě se vrátím zase k tomu začátku té spolupráce. Dokázal byste říct třeba 3 nebo aspoň jednu nejčastější obavu, kterou ty vaše budoucí klientky potom mají a jak na to třeba odpovídáte, jestli je tam něco společného? Mně teďka se vybavila třeba ta nejčastější, je, že mají strach, že MioWeb je pro ně hodně drahý a jestli se jim vlastně ta investice vrátí, nebo samozřejmě nejradši by věděli, jak rychle se ta investice vrátí. A já nikdy nejsem taková, že bych říkala, tak za měsíc vyděláš tolik a tolik. To samozřejmě nejde, jo? To, že to vydělala nějaká klientka, nebo že jsem to vydělala já, nebo někdo jiný, neznamená, že je to určitá šablona, takže jsem velmi opatrná v tom, co vlastně slibuju, ale potom třeba s takovými klientkami jdu po tom, že jim vlastně doporučím základní verzi MioWebu, na které vlastně oni můžou začít nazbírat ty zkušenosti a ve chvíli, kdy se to jejich podnikání rozběhne, tak, že už jim to i hezky generuje, tak prostě potom přechází na tu dražší variantu, která jim vlastně zajišťuje ten kompletní full service a balíček všech možností. Takže to je vlastně něco, co mě napadá a potom možná nějaká taková další obava, jestli s tím budou umět vlastně zacházet, což zase svým klientkám nabízím, že když potřebují, tak ať mi napíšou nebo se mi ozvou a já jim třeba potom do hlasovky nahraju, co s tím, protože jsou to často takové pro mě jednoduché věci, které vidím, co je potřeba udělat, aby to fungovalo. Takže to jsou takové možná 2 nejčastější tématiky, se kterými se setkávám. Ještě jste zmínila, že jste tvořila i funnely pro ženy v té předchozí firmě a teďka používáte taky. Jak se třeba na tady to dívají vaše klientky, na to téma vůbec, jestli je to pro ně stravitelné, když se třeba zabývají zase
tou duchovní tématikou, tak když jim řeknete pojem funnel, si vůbec vědí, co to je, jak by ho měli využít. A nebo jestli jsou třeba klientky, které za vámi přijdou přímo s tím, chci funnel, postavte mi ho, chci ho využívat. Jo. Tak já rovnou dodám, vlastně já jsem, že to nebylo jako v předchozí firmě, že to šlo vlastně paralelně, protože mě projekt Bohožena frčí už hodně let, takže to bylo paralelně a vlastně bylo to v součinnosti s Petrou Botekovou The School a nás tam bylo hodně. V tom to bylo skvělé, že vlastně ona dělala strategie, já jsem dělala webovky, pak tam byla žena, která to propojovala technicky, pak je tam žena, která nastavuje vlastně reklamu. Takže to bylo skvělé, že díky tomu to fakt mohlo být velký panel a bylo to taková krásná součinnost. Takže to je vlastně jedna věc, že já jsem tam měla zase na starosti ty webové stránky a právě jsem se vždycky zaradovala, když to náhodou byly webovky v mého webu, protože to bylo fakt pro mě takové moc příjemná práce. A jak se vlastně dívají ženy na pojem panel z té mojí tématiky, tak záleží, jestli jsou to ženy, které třeba to svoje podnikání chtějí do toho onlineu převést, jo? Protože často jsou to ženy, které třeba pracují ve službách. Ale on se takzvaný mini funnel dá vytvořit pěkně i na to, když chceme propagovat nějakou naší službu na život. To znamená, že jo, je to potom někdo se zaregistruje nebo jde přes reklamu, teď klikne, já ho provedu vlastně tou mojí službou, aby se rychleji s tím seznámil a na konci tady toho mini funnelu může být třeba, dejme si spolu 20-minutový call, abys věděla, jestli moje služba je pro tebe. Záleží. Asi když někdo hledá, nebo když někdo chce jít na jednorázovou masáž, nebo jednou jít na masáž, tak asi něco takového je zbytečné, ale je hodně různých zase jiných příkladů, kdy si to dokážu představit, když jsou to zase služby, které jsou většího rázu, dlouhotrvající, třeba i dražší, tak pak je dobré nějaký takový vlastně mini funnel na tom webu mít, abych vlastně jako kdyby s tím klientem pracoval nepřímo, i když s ním vlastně nepracuju přímo, jestli to je vlastně jasné, co mám na mysli. No a potom mám i klientky, které ten funnel vlastně chtějí. Já nevím, jestli funnel je v podstatě cesta zákazníka nebo trichtýř po čeště, ale to mi vždycky přijde hodně vtipné a proto funnel mi přijde nejlepší tady tohle používat a je to jako kdyby, já to ráda nazývám, že to je taková cesta, která je s tím klientem, nebo klient takhle touhle cestou projde a já nemusím každého klienta vlastně provázet zvlášť. To znamená, je to cesta, kdy já postupně jednak představuju skrze e-maily nebo videa samu sebe, své služby, své produkty a samozřejmě účelem toho je nejlépe, aby si klient ode mě koupil například nějaký online kurz, anebo aspoň, aby se v rámci toho funnelu předehřál a nakoupil někdy v budoucnosti, což se taky děje velmi často, když třeba vnímám, že u některých funnelů ty čísla nejsou takové, jako by člověk očekával, že máme představu, že z těch funnelů najednou všichni budou nakupovat, ale pak se často děje to, že tihle zákazníci rychleji nakoupí v budoucnu. To znamená, ten funnel pomáhá i rychleji zahřát toho klienta. Takže. Jo, děkuji moc za podrobnou odpověď k těm funnelům. Zeptám se na poslední věc. Co byste poradila začínajícím online podnikatelkám, aby udělali jako první věc, třeba když chtějí začít podnikat online a web třeba vůbec ještě nemají? No, já bych jim určitě doporučila, aby nebyli tvrdohlavé, jako jsem byla já na začátku, aby neměli tu tendenci, že si všechno chtějí udělat sami. Já to třeba jako chápu, já jsem na začátku hodně chtěla ušetřit, takže to bylo i pro mě třeba tady tohle, ale vnímám, že vlastně kvůli tomu jsem se třeba některé věci natáhla déle, takže doporučuji nechat si pomoct, aby vlastně na to nebyli sami, protože vlastně díky tomu můžou frčet potom rychleji. Takže obrátit se na někoho, kdo je jim schopný vlastně pomoct a postavit ten web nebo celkově jejich podnikání podle jejich představ. Moc děkuji za doporučení a ještě vás poprosím, jestli řeknete divákům, kde se s vámi mohou setkat v onlineu, anebo i naživo. Jasně. Já určitě moc zvu všechny divačky
omlouvám se pánu, můžou klidně když tak přijít taky, ale 21. září od 18 hodin společně s mojí další takovou spolutvůrkyní právě v tom spirituálním světě, Markétou Van Prchalovou, pořádáme webinář s názvem Tajemství ženského podnikání se spirituálním přesahem, kde právě hodně těch témat, které jsem tady zmínila, tak tam vlastně propojíme. Je to vlastně webinář, kde budeme mluvit o nějakých překážkách, které brání ženám, aby si přitahovali klienty a vždycky se na ty věci díváme ze dvou úhlů. Jednak z toho vnitřního nastavení, to znamená toho našeho vnitřního mindsetu, který má na to velký vliv, ale i z toho vnějšího, to znamená, to jsou zase ty hmotné kroky, to je ta strategie, to jsou prostě zkrátka ty fyzické věci, fyzická práce, které na to naše podnikání má vliv. Takže tajemství ženského podnikání, jednak překážky, budeme tam mluvit o naší cestě podnikání, právě co bychom dneska udělali jinak, jaké byly naše úspěchy, neúspěchy, přešlapy a bude tam i vlastně závěrečné takové energetické čištění skrze metodu Theta Healing, právě aby třeba ženy, které třeba se nechtějí rozhoupat, jednak by je ten online lákal, nebo vůbec celkově to podnikání, nebo vlastně i to motto tady toho webináře je, abychom z toho, co nás baví, udělali něco, co nás živí. To znamená z toho spirituálního, jak udělat z toho spirituálního něco, co nám vlastně může přinášet i peníze, protože často vlastně s čím se i setkáváme, je to, že máme pocit, že za takové věci si nemůžeme brát peníze, což je nejenom v těch spirituálních tématech, ale myslím si, že my ženy to máme hodně takový ten pocit, že když děláme něco, co nás baví, tak přece za to nemůžeme chtít peníze, ale prostě dnešní doba je taková, že to, že děláme spirituální věc, neznamená, že nemusíme platit složenky. Takže je hezké tady tyhle ty věci pěkně propojit, aby to šlo ruku v ruce a já vnímám naší moderní dobu, že je vlastně úžasná v tom, že nám právě tady tohle poskytuje, že to, co nás baví, nás může krásně živit. Ať už skrze online, anebo když vlastně to podnikání dobře poskládáme, tak samozřejmě i ty služby naživo, které vlastně děláme. Já moc děkuju, jenom připomínám, že odkazy ať už na tady ten webinář, nebo i na další místa, kde se s vámi mohou diváci potkat, tak budou pod videem. Děkuji moc za rozhovor, přeju, ať se daří dál a ještě jednou děkuji, že jste uživatelkou mého webu. Taky děkuji moc za pozvání a přeju hodně úspěchu i dalším divákům, divačkám, nejenom s mého webem. Díky, nashledanou. Nashledanou.